takže pisto z Pradera, Billy Praporek na základně, Billy Praporek na tačík, i na časomíře, takže vše je připraveno ke startu. Borci se Suchem mají odstartováno, vidíme koškádi. Pravý proud trošičku dává rozdělovači, jdeme ho dopředu. Aj. Tady na mě. Mego. A už je vše napojeno, vše je v pořádku. Terče jsou sraženy. Bílý praporek na terčí, bílý praporek na koši. Pokus je platný.